Tak vás tu vítám, dámy a pánové, obojetní a nerozhodnutí, máme tu další díl Arku. Co to bylo? Proč je to průhledný? Dobrý. Já se tady potřebuji jenom zkontrolovat, za 26 sekund. Tak to vyřešíme ještě teď hned. Dobře. Já si skočím trochu napít, když mě to moc nekleslo. Mrknem se, co jsem udělal a dneska budu hlavně trochu stavět. Ale tak znáte to, vždycky u toho dělám ještě nějaké další drobnosti. Tak, pojď, zavři se. Je, on je tady Marťas, já bych mu potřeba napsat kvůli tomu. Potřebuji platformový sedlo. Pustíte mě tam, nepustíte mě tam. Potřebuji platformový sedlo na kvecela, ještě jedno. A já na to nemám level, takže... A on ho umí. No tak. Přestaň odhazovat, tak. Povolit putování. Šup, Bavior, povolit putování a... Funguje to? Funguje to. Tak, budu mít další vajíčko. Výborně, rychle proběhneme ven. Dobře, to nevyšlo. Půjdem tudy. Já mám druhý ještě tajný vchod. Tak, za chvilku se tam přijdem zkontrolovat pro vajíčko. My se teďka rychle ještě mrkneme, co jsem stihl udělat. Rexové mi mimochodem už trošku povyrostly. To jsem točil ráno. V minulý díl vlastně. A tady jsem si udělal už ty rampy navrch. Teda... Tady v tom nejdalším bodě jsou 4 rampy, samozřejmě od toho sloupu šly dát jenom 2, takže jsem tady musel udělat takovejhle sloupovej ten ještě, takovej ne podvod, ale prostě tady tohle, aby mohli mít jakoby ty foundationy blízko, nebo prostě sloupy nebo cokoliv. Tady se dívám, že jsem omylem dal jednu bedu sem a já zrovna dvakrát bych nerad. Já doufám, že nezbořím tu... Dobrý. Škoda materiálu, víte co. Tak. Já si zaběhnu ke svý tady kraftici ty. Ti se tam ještě páří, jo? Dobře. Já si tady uklidím jenom nepořádek, tohle zahodím. Tak tady teďka já vlastně si kraftím všechny věci pro to stavění. Budu dělat ještě hromadu tady těchhle, ne těch, kde jsou. Tady těchhle zdí. Jak vidíte, je potřeba na to spoustu materiálu, hlavně kamenu teďka potřebuji, dřevo jsem si už nějaký natěžil, kámen trochu mám. Mám tady nějaké věci už předtěžený, mám tady... Kom zmizely ty? No, co? Já jsem si dělal 20 těch a už... Moment, oni tady zůstali, že tady jsou. Wow, to váží brutálně moc. Ono jich je vlastně 12×20, takže to už je slušná váha, to budu dělat po 10 nosit. Tak je to 12 na výšku, to bude paráda. Mám tady nějaký ty nachystané brány. Stone, jo, to jsou ty veliký a to jsou ty normální. Ty uděláme teď hned, ty bych tam potřeboval plesknout a dáme i tyhle malý. Těch asi budu muset dát víc, to jsem ještě nepromyslel úplně dobře. Uvidíme. Abych totiž vlastně chtěl mít pár malých tady takhle, po délce. Vzadu bude jedna velká a ještě potřebuji jednu malou tady dát, asi někam sem. Takže šup. Ne. Dobrý, takhle vložíme tam aj toto. Co to je? Co to bylo za hluk? To se zavíralo? Počkej, co to je? Proč se otvírá sama? Co? Jak to, že se otvírá sama? Ona je blízko generátoru a to takhle... Jo, počkej, to je ta S+ková, jasně. Aha. Tak tohle se tady musí předělat, to se mně líbí. To je paráda, to si dám tady všude, ty S+kový. Wow, to se mi líbí. To vědět, tak už je používám dávno. Dal jsem to jednu od kraje, dobrý. Tak a tady je tam normální do toho. Je, to je užitečný. Tak teď mám teda nehoráznou radost. Nasedneme tady na vývernu, ať mám rozhled. A jdeme to zkusit. Trošku musím asi blíž. No, chytni se. Co je? Proč to nejde? To normálně vždycky jde přece.
Dobře, kašlu na to, zkusím to z Rexe, možná ve Vyverně, možná se zní nějak moc vysoko, nevím. Tady stačí, když vždycky natáhat tady ty malé tyčky a normálně to tam krásně mělo být dát. Mimochodem, zkontrolujeme Rexik ještě jen tak jako to, pro zajímavost. Už jsem se s nima jakoby trošku to, většina se chtěla projít, takže osvojení už dvakrát jsem dělal, 17%. Jenom tady tenhle pitoven zrovna jak na potvoru potřebuje vejce z Dimetrodona a to jak na potvoru nemám. Jeden chtěl z Raptora a jinak většinou se chcou projít nebo jenom potulit, takže celkem je to v pohodě. V noci stávat nebudu kvůli ním, takže to bude horší. Na Ninku neboli chůvu si zatím vyrobit nemůžu, díval jsem se, že jsou k tomu potřeba materiály, které nemám. Škoda. Jdem zkusit dát ještě jednou tu bránu, moment, já si uhodím tady po čtverku, protože tady s tím budu asi hodně šaškovat. Brně, tak co je? Vždycky se mi to tady chytalo na tohle, proč to nejde? Ale no tak, to je nemilé. To tady mám pláceno takhle sám jen tak. Se mi nelíbí. Se mi ani trochu nelíbí. Já mám strach, že to bude moc vysoko nebo nízko nebo něco, že tam něco zkazí určitě. Vždycky se mně něco pokazí. Mám to risknout takhle? Co myslíte? Je to celkem rovně, ne? A už to nejde změnit. Ale jo, díky těm tyčkám jsem jakž takž viděl a mám to asi dobře. Já se nic dělat. Je to divný, proč mi to nešlo, že normálně se to na ty krásně napojí. Tam u ty zdí mě to vlastně fungovalo vždycky. Tady když jsem dělal tady ty dvě... Ty dobrý to samootvírání, tak to se tady bude ještě předělávat. Tady ty stejně chci předělat do železa. Takže já je pak železně udělám rovnou S pluskový. Tak kde se zaparkujeme sem, ať tady může bránit, když tak. Trošku to tam přečnívám, musím to udělat možná víc teda ještě sem, to je jedno. Tady bych chtěl dát ještě pár těch malých, protože tady ať mám víc vchodů. To jsem možná měl udělat tady tu bránu ještě víc, tady už chci u zdi parkovat zvířata. Uděláme těch brán víc, uděláme je tak ob dvě. Uvidíme, jdem se podívat, kolik jich můžu ještě vyrobit. Moc velký skok. Honem. Tak, velkou bránu, Stone Gateway, tady ta Behemont, můžu jich udělat docela ještě hodně. Počkej, proč dělám tu velkou, tu malou chci? Teď můžu fakt hodně, uděláme takhle dvě a... Gate, jo, to je ona. Tohle taky vyrobím dvakrát. Srolujeme sem. Dělej, rychlej. Diváci čekají. Dobře, tady neprojdu. Já už si tam potřebuji to dodělat, abych si tam mohl uklízet všechny ty zvířata, protože už je to tady fakt neúnosný. Docela. Se mi tak líbí, jak se to otvírá. Kurník. Dáme to sem. Dáme to... Moment. Dáme to tady. Můžu to dělat ob dvě. Tak. Nedala se jinak? Ne, to je stejný. A tady ještě teda je... Co mi tady lítá? Jo, to je od co mojí vyverny, já jsem se lekla se nezahlít stín. Zase to uděláme ob dvě, což znamená až sem. No, a je to, mám tady tři vchody. Lup. A... Lup. Parádní. Se mi líbí. Tady to bude vícepatrový mimochodem a tam, kde je ta velká behemont, tam to bude jednopatrový, tam budu mít pak velký zvířata docela, uvidíme, jak to tam bude. Tam budu mít takový ty, co nechci mít venku zaparkovaný, který si chci mít tam víc v bezpečí ještě. Tak, hopnem dolů. Já se trošku najím. A já bych potřeboval na kámen. Já jsem si to tak naplánoval, abych dřevo a měl docela dost. Půjdeme asi dolů na pláž, doufám, že tam nějaký ještě už se respavli, protože se nám byl předchod docela hodně těžit. Tady jinak asi žádný velký změny neproběhly. Rexici rostou, zítra by měli být vyrostený, takže budu asi expit. Přemýšlím, jestli udělám i video z toho expení ještě. Možná jo, možná ne. Nevím, jestli vás by... Jestli to nějak jako záživný běhat prostě jenom s tím... A jo, je.
Mohl bych. A já je hlavně budu expit na stromech, jsem objevil celkem to. Už s kvecelem jsem to tady zjistil, že docela dobře se mi expí o stromy. Normálně tady jeli tam po téhle plážičce a koušu tady ty stromy a během chviličky na expených 30 levelů, parádní úplně. Tak, tady je to docela vytěžený ode mě, ještě se to neporespavnovalo, takže musíme se dovalit docela daleko. Toho do Ediku se mám rád, prostě nasměrujete, takhle pošlete a o nic se nestaráte, on se tam dovalí sám. Můžete se v klidu napít, nacpat se tyčinkama nějakýma, co chcete dělat. Je to super. A tam už je to strašně nebezpečný, tam už se mi moc nechce. Půjdem tady se mrknout do lesa a když tak půjdem tam nahoru. Nade mě. Tam mám ale kameny, které už můžu vytěžit jedno, protože jsem si tam roztahal teďka svoje zdi, takže jakmile je vytěžím, tak už se mi tam nebudou respawnovat, což je blbý. Tam jsem dřív dělával taky svoje kolečko s doedikem. Asi nic dělat. Tady je docela nepříjemně tma v tom lese, ale to bude dobrý. Jo, tady je ho dost. Wow, level! A já už za chvilku se dívám, budu mít taky level. Co je? Já si myslím, že už jsem se o něco zasekl, takže už nemůžu. Je, já nemám staminu. Dobrý, doplníme trošku staminu, já si aspoň zrovna doplním to. Nosnost, zvednu. Doufám, že tady v okolí jsem to vytěžil všechno, asi jo, tamhle vidím jeden před sebou v dálce, tak zvedneme to. Už unese tunu, to je pěkný. Vzhledem k tomu, kolik ty kameny u něj váží, jo, tak už jich donesu vždycky docela fakt dost. Myslím, že jsem minule donesl něco okolo 8000, nebo tak nějak, nebo kecám. Sám nevím. Hele, tady jsem tamoval toho trajka. Nějaký z prvních dílů, jestli si pamatujete. To nejsou šutry na rozbití. A jak mě tam pak tak krásně zabil, no. Já vlastně jsem přemýšlel, že ze zvířat mi snad zatím nic neumřelo, kromě dvou pterů, no. Jo, no, asi ne. Co je dobrý. Já jsem samozřejmě umřel už párkrát, ale tak na začátku mockrát, že je klasika, a jinak ze zvířat ani moc ne, jenom ty ptery. To je docela dobrý. Já jsem teďka mnohem opatrnější, než to bývávalo dřív, a už teďka vím, na co si víc dávat bacha. Teďka teda málem jsem umřel docela nepříjemně a to bych asi přišel aj možná vo Vivernu. A teď nevím, jestli už jsem to nevykládal. Ale já myslím, že ne. Lítal jsem v tom lese s těma velkýma těma stromama v Red Biomu, tomu říkám, nevím, jestli se tak opravdu jmenuje. Bylo ono tak zčervená všechno tam. Takže že tak, no a proč jsem umřel? Já mám vlastně vyvernu na pasiv, aby když z ní zesednu a něco si tam jdu sbírat a tak, aby mě hnedka po všem nešla a mohl jsem v klidu na ní nasednout a odletět, kdyby se tam něco objevilo, protože kdyby tam mě něco napadlo, tak ona začne hnedka útočit a to. A já si dávám vždycky bacha, než zesedám, aby tam nic v okolí nebylo většinou, ale i tak, no mám to radši na pasiv, protože ona potom lítá to, jak splašená. A mohlo by mě tam něco zbytečně zabít, než to je lepší umít na pasiv a v klidu si nasednu a zabiju to z ní. Dobře, tady neprojedu. Tak, už jsem brutálně přetížený. Zahodíme to dřevo, to váží zbytečně moc a jsem furt přetížený. Takže já si trošičku ještě budu odlehčovat. Ty třísky si nechám, ty si myslím. Dobrý. A valíme se domů. No a máme teda na pasiv v klidu, ne? Pohodička. A najednou to lítám si mezi těma stromama a najednou mě chytne nějaká kočka, zhodí mě z vyverny. To je vysoko, to bych nechtěl spadnout. Ono už je docela línej ten doedikus. No, kurňa, furt něco tady to se děje. Zhodí mě z toho a začne mě kousat. Naštěstí jsem mu bodal voštěpem, nebyla to nějak zas velký level. Takže se to jakž tak ždalo, já tím voštěpem železným docela fialovým dávám docela dost, takže se to dá. Kurňa, to trvá. Takže jsem mu bodal, vyverna si tam v klidu pasivně vedle mě stála, naštěstí přistála. To je fajn, že tam někde nelítala splašeně pryč. To jsem měl aspoň trochu radosti, jo, musím se napít. A kočku jsem zvládl, no. To jsou pěkný kočky, to si potom musím taky chytit. Oni po těch stromech umí běhat a to se mi docela líbí. Vypadá zajímavě. Tu určitě chci. Navíc na YouTube jsem se díval, náhodou mi nabídl to. Video 5 zvířat, který musíte mít a mezi nima zrovna byla. A jako, celkem zajímavý, no. Určitě si chci chytit potom někdy, až uvidím nějaký zajímavý větší level. Tak pro... A došla mi stamina. Boha jeho, to se vleče. Kdyby se mi tady hodila ta brána, která se zotevře zavře, je. To je luxus.
než to dělat takhle manuálně. Doplníme trošku staminu. Kašlu na to, udělám to jinak. Dáme to takhle, pískneme a pojď. Pak už jenom tady dozaparkuju. Já jsem si chytl nový dva štíry. To kdyby náhodou ti Rexové chtěli to, jakože kyble z nich, já jsem předpokládal, že když jsou to jejich oblíbený, že je budou chtít hlavně je, no. Ty jo, už uteklo docela hodně času z videa. Tak, honem, honem, utíkej, val se. No takhle já to vždycky tady dělám, dělám nějaký kolečko tady na šutry, pak vemu mamuta, udělám na dřevo. Třísek mám teďka docela relativně snad dost, na delší dobu. Pak když tak vezmu klokana a bude to v pohodě. Já se tak potřebuji proběhnout, tak. Potřebuji, abych byl tady. Dobrý. A jdeme přesouvat vše. Tohle zahodím. A já to takhle pěkně vždycky všechno popřesouvám. Docela rychlovka. Ještě jednou? Nebo spíš dvakrát, že? No, já to už vyjde. Dobrý. Tak a teďka jednoduše můžu dát tady kraftit ty zdi. Kolik jich můžu udělat? Jenom 17, čeho mě bude chybět? Čo mám málo. Kamenu ještě málo furt. To nevadí, dáme to kraftit, ať toho je co nejvíc. A já jdu zatím stavět z těch 20, co tady mám. To budu muset udělat jinak. Rozdělit na půl. A teď to jakž tak šunesu, ne? Jo, jdem se ještě napít. Toho dedika se mě ještě vrátit na místo, to je jedno. Půjdem tudy. Ještě novinka je. Naposled se, najím se i po cestě. Chytl jsem si Karna, 90 samca. Aj, tak jako nic moc, ale měl by tady podporovat ty vajíčka. Teď se tady docela motám. A stejně žádný vajíčko. Je, konečně level. Nice. To bylo na čase. Tak, já to dám zase do hmotnosti. A nevím, ty životy já takhle snad zatím moc nepotřebuji. Mám celkem slušný armor. Takže takhle, když něco mě menšího zhodí nebo to, tak si to docela dávám. Ta brána, já z toho lekám zatím teda, na to si budu muset ještě zvyknout. Tak jdeme to tam. Jdeme to sem skládat, no. Mělo by to být vysoký jak ty behemontky, jestli se nepletu, no uvidíme. Toto tady bych chtěl dávat víc dovnitř nebo na tohle ven? Počkej, já bych to chtěl spíš takhle, na toto. Ty brďo, to je vejška. Tady ty foundationy bych možná mohl... teď jsem to dal... Ne, dobrý, posunulo se to tam. Jo. Tady to bude právě více patrový, no. Tady zhruba v té úrovni, jak mám ty brány, tak to udělám stropy další. Tady někde budou další rampy. A tamhle bude velký jeden prostor, který bude celý na tu výšku úplně. Asi zhruba, no, uvidíme. Tak, jdeme na další. Kurňa, takhle se to staví mnohem pohodlněji, než když děláte normálně to. Jak to tady vychází? Doufám, že to... No tak, já to chci až... Tak. A je to opravdu vysoký, jak ta behemont? Fakt jo. Tady už nic dávat nebudu, mě to vyšlo celkem skoro na milimetry, ty jo, docela dobrý. Tak tady mezera být může, tím podle mě nepronde ani dilo. Tady to bude horší, tady máme vlastně... Jo, tady mám to blbě daný, no. A já jsem doufal, jo, ono to tady půjde. Podívejte, ono to tady jde dát. A mělo by to být zhruba stejně v pohodě. Tak, další by měla být tady. Akorát tady teda dokáže projít spousta věcí, dokonce i já. Takže tady to musím dát. To mě mrzí, zbytečně. A tak, jak to vypadá z druhé strany? No dobrý, dobrý, to jsem tam pěkně za to zaretušoval. Tohle pak zbourám tady ty, už tady nepotřebuji k ničemu. Tady bych teoreticky mohl dát taky bránu, jenže tady jsou ty sloupy a to je na prd. Ale tady bych teoreticky mohl nadělat ještě taky rampy a udělat druhou bránu tady. Hele, kvecel vajíčko. Ano, tady ještě udělám taky rampy na tuhle stranu sem. Tam dolů už ne. Jo, tak by to šlo ještě udělat jednu velkou behemont bránu. Ona je navíc hlavně levnější než ty stěny. Takže když bych tady udal i sem jednu... No, uvidíme. Asi jo. Budeme se teda zatím starat o stěny na druhé straně. Utíkej. Počkej, kolik jich ještě u sebe mám? Už nula, ne?
Jo, už nemám, dobrý. Já jsem něco teďka chtěl. To je jedno. Jo, už vím, už je 20 minut. Ale ještě si to tady trošku dostavíme, aspoň tady těchhle 10 ještě. Šup. Těchhle 10 ještě. Tak nevím, na Rexiky, já si teď nepamatuju, kdy potřeboval za 3 hodiny. Ty nic. Jste mě, oni mě bugujou furt těma ocasema. Za 2 hodiny. O, tohle si musím dávat bacha nejvíc. To je ten můj jediný samec a ten se povedl z těch všech Rexů nejvíc. Ten převzal ty staty od samice, no, když se podíváte. Pěkně to narostlo. Tady to osvojení je docela fajn. Když si vzpomenete, tak měl vlastně 9000 životů a 350% damage, takže to pěkně narůstá tady tímhle vlastně tou péči. To je fajn, to je fajn. Nejradši bych i v noci vstával. Jo, už vím, co jsem to chtěl, to vajíčko kvecelovi. Ale nechce se mi natahovat si kvůli tomu budíky, takže asi v noci nic. Ale půjdu dneska nějak spat co nejpozději, tak aby to vyšlo na ten poslední ten. A oni, jo, tam byla minuta do zmizení, ale ono, jestli tam budou chtít nějaký kyble, který nemám, tak mám stejně smůlu. A já jsem docela těžký, já si říkám, proč jdu tak pomalu, ještě tady vemu dvě takový těžký vajce. Už se tva lezu. Ty vyverny tady bydlet nebudu, já jsem je zatím jenom zaparkoval, to pak budou bydlet na střeše tady tohohle celého, to ještě musím promyslet, jak se tam pak poleze a uvidíme. Tak, my tady jdeme dodělat ty stěny. Mám úplně strach, že to nevydrží tu váhu, i když teda vím, že by mělo vydržet. To tady je, tady ne, to potřebuji dát fakt sem, že pěkně. Tady se to nějak trošku nepovedlo, že? To udělali tady ty... Je mi to jasný, že to tady tímhle, ale to nevadí. Vůbec neva. To není úplně pěkně napojený, no a co? Tady asi... Tady přemýšlím, jestli bych taky neměl udělat rampy dolů. A dát sem další bránu. Ne, to je zbytečný, tady to všude už zavřem. Počkej, když jsem si to tady zavřel, tak už se nebudu moc chodit od těch paraserů. Je, mě došli. Jsem zvyklý tudy chodit hodně často, když jsem potřeba zezadu a rovnou nahoru. Tak jdem si uklidit vajíčka a já si myslím, že bychom se mohli po cestě už rozloučit. Voda, voda. Mám žízeň, umírám. Já vím, mám láhev, ale pak bych sem stejně musel jít a doplnit si ju. Takže rovnou, když už tady poblíž běhám. Tu láhev používám jenom, když jsou někde daleko pryč. Já se najím. A jo, já jsem říkal, že se rozloučíme. Takže, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, jestli nemáte, dejte odběr a mějte se hezky. Čaute.